Milí přátelé, je tu znovu 1. máj, svátek práce a slovy básníka Karla Hynka Máchy Lásky čas. Novodobí páni, ať už v médiích či v politice, se snaží svátek práce upozadit. Mají pocit, že je to svátek bolševiků a že je to něco ideologicky nepřípustného. Omyl, svátek práce 1. máj je svátek nepolitický. V prvních letech na počátku minulého století to svátek politický byl. Pracující na celém světě 1. máje demonstrovali za alespoň trochu důstojné podmínky v práci i v životě. Později se 1. máj přeměnil na demonstraci za hodnoty lidské práce. 1. máj slavili Masaryk, Baťa i jeho dělníci. Práci stavěl prezident zakladatel Masaryk na první místo v životě demokratického občana. To je zásadní rozdíl oproti dnešku. Dnešní občan je vnímaný jako spotřebitel. Čím více spotřebuje, tím více naskočí HDP, roste jakoby ekonomika a tím se politikům i ekonomům zdá, že se máme lépe. Masaryk, Baťa a další skutečné osobnosti naší země to viděli opačně. Za největší přínos zemi, ale také demokracii, považovali práci, a to jakoukoliv. Masaryk razil myšlenku takzvané drobné práce. Myslel tím, že každý člověk v naší zemi, jedno zda švec, zedník, maminka v domácnosti nebo rektor univerzity, může rovnocenně přispívat k prosperitě republiky a demokracii svojí každodenní prací, i drobnou. Vážené dámy a pánové, hodnota není to, co spotřebujeme, ale to, co vytvoříme. Dobrá práce, to je hodnota, která prospívá celé zemi, ale také nám osobně. Vážení přátelé, přeji každému z vás dobrou a dobře ohodnocenou práci. Vážení přátelé, čest vaší práci a krásný svátek práce 1. máj.